Vážení kolegové asistenti, vážené kolegyně asistentky, dovolte mi, abych vás pozdravil z Národního pedagogického institutu a pozval vás ke sledování velmi aktuálního tématu, které se věnuje začleňování žáků z Ukrajiny do českých škol z pohledu asistentů. Nebudu tady na to sám, je tady se mnou kolegyně Alice Kurgzy z Národního pedagogického institutu a na dálku se k nám připojila kolegyně Olga Havlátová z Brna, kterou tímto vítám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Únorový vpád Ruska na Ukrajinu a následně uprchlická vlna, pokračující konflikt, kterým nemá konce, a velké množství ukrajinských dětí v českých školách přinesl další velkou výzvu do českých škol. A jako každá výzva záleží hodně na nás. Buď to ji přijmeme, vyslyšíme ji, naučíme se nové věci, posuneme se dál, anebo zůstane nevyužita. Jistě nejenom já, ale my všichni bychom rádi, aby se naplnila ta první varianta. A potřebujeme proto podpořit nejenom učitele, poradenské pracovníky škol, ale také asistenty. A proto jsme se rozhodli vytvořit pro ně webinář, pro vás webinář a také metodický materiál, jehož spoluautorky jsou kolegyně, které tady se mnou jsou a které se mnou toto téma otevřou. Dovolte mi, abych vám tady položil první otázku. Máme za sebou zhruba 4 měsíce zkušeností se začleňováním dětí a žáků z Ukrajiny do českých škol. Co vnímáte jako takovou zásadní, podstatnou zkušenost z téhleté doby? Tak já musím říct, že vlastně téma dětí a žáků s odlišným mateřským jazykem tady již máme dlouho, protože potřeba říct, že samozřejmě ta ukrajinská vlna je velmi masivní a ten nárůst těch dětí v těch školách samozřejmě mnohé překvapil. Nicméně již v loňském roce jsme měli 45 tisíc dětí a žáků na různých stupních škol. Takže pro mnohé školy ta vlastně situace není úplně nová. Již jsou zvyklí na to, jak pracovat s dětmi nově příchozími z ciziny, jsou zvyklí na to, jak adaptovat žáky, kteří vlastně mají minimální nebo velmi omezenou znalost češtiny. Ale samozřejmě je pravda, že mnohé školy se s tím setkávají poprvé a ten počet je velmi nezvyklý. Ale tedy za mě bych chtěla říct, že vlastně ty principy práce s žáků s odlišným mateřským jazykem se velmi dobře dají aplikovat i na ukrajinské žáky a děti. Mm-hmm. A Olko, mohl bych se vás zeptat, jaké téma je pro vás při tom začleňování žáků z Ukrajiny z pohledu asistenta stěžejní? Já navážu na Alici v tom, že je tady řada škol, která se možná s tím tématem aktivně seznamuje poprvé, ne, že by snad nevěděli o dětech s odlišným mateřským jazykem, ale to množství těch žáků, kteří přišli do těch škol, je možná větší než v minulosti. A v této souvislosti bych ráda zvedla téma, které si myslím, že se dotýká jak asistentů pedagoga, ale vlastně všech pedagogických pracovníků. A to je jakési uvědomění si toho, že vlastně nepracujeme s nějakou homogenní skupinou žáků. A že vlastně, když se bavíme dnes výhradně, primárně o dětech z Ukrajiny, tak i tyto děti jsou velice jako pestrá skupina a všechny potřeby těchto dětí nemusí být totožné. A to mi vlastně přijde důležité na začátku jako zmínit, abychom dobře dokázali reagovat na vzdělávací potřeby každého jednotlivého žáka, tak je toto důležité si zvědomit. Čili nepracujeme se stejnorodou skupinou žáků a zároveň ještě jedno důležité téma, které si myslím, že rezonuje pořád, přestože ty děti už tady u nás strávily několik měsíců, a sice, že všichni nově příchozí žáci, ať už jsou to uprchlíci, žadatelé o azyl, nebo třeba i ekonomičtí migranti, prostě mají právo na vstřícné, bezpečné prostředí a jakési, dejme tomu, nestresující a citlivé zacházení ze strany školy. A v tomto případě si myslím, že asistent pedagoga může sehrát velmi významnou roli. Já naprosto souhlasím s Olgou, protože také to vnímám, že se jenom zvýraznila ta heterogenita v těch třídách.
Dodám k tomu jenom pouze to, že se ale zvýšila ta zátěž na ty pedagogické pracovníky a trošku bych se bál toho, aby nebyli přetížení ať už pedagogové nebo ti asistenti, takže možná jedno z velkých témat bude, jak kooperovat, jak spolupracovat, aby ta zátěž se rozložila v rámci té školy. Myslíte si, že bychom je něco, s čím by potřebovali asistenti, tak jak je stav asistentů ve školách, s čím by potřebovali nejvíc pomoci? Protože většina asistentů má nějaké kvalifikační předpoklady, má za sebou nějaké kurzy, ale v těch kurzech se většinou téhleté problematice zas až tolik nevěnovali. A jestli vnímáte něco, co by jim opravdu nejvíc asi v tuhleto chvíli pomohlo? No, jestli můžu já teda ze svého pohledu, tak já to vnímám tak, že samozřejmě asistenti pedagoga jsou běžně zvyklí pracovat se žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, ale možná ta odlišnost je jednak v té nedostatečné znalosti jazyka, tak tam já vidím velkou výzvu, jak podpořit asistenty pedagoga v tom, aby účelně dokázali podpořit dítě nebo žáka, který vlastně je na té velmi nízké úrovni češtiny a zároveň tady on potřebuje vlastně nějak fungovat v rámci té třídy, potřebuje se účastnit ideálně těch stejných vzdělávacích aktivit jako jeho čeští spolužáci, ale vlastně ten asistent pedagoga ho v tom nějakým způsobem musí podpořit, aby teda mohl vlastně s těmi spolužáky kooperovat, aby vlastně, což je potřeba zdůraznit, že ten žák by neměl být izolovaný od té třídy. Nemělo by probíhat takové nějaké individuální vyučování, kdy asistent pedagoga sedí v koutku se žákem a učí ho například češtinu, ale prostě je stále klást důraz na to, že je potřeba pracovat v rámci té třídy a zapojovat do těch jednotlivých aktivit té třídy. Tak tam já třeba vidím velkou výzvu. Olgo? No, já s tím velmi souhlasím, co říká Alice. Vlastně bavíme se o tom, jak podpořit asistenty pedagoga a žáky a vlastně i zase učitele v tom, aby dokázali ty děti co nejdříve zapojit do té běžné výuky v běžných hodinách, právě aby nedocházelo k tomu vyloučení pocitu nějaké, dejme tomu, marginalizace. A mně se ještě líbilo to, co jste říkal vy, pane kolego, o té týmové práci. Mně přijde možná důležité podpořit asistenty v tom, aby v tom takzvaně nezůstávali sami. Jinými slovy, bylo by dobré otevřít otázku, na koho ve škole se mohu obrátit s otázkami typu, jak začít, jak vlastně podpořit to téma práce s dětmi s odlišným mateřským jazykem, kde získám informace, kde získám zajímavé materiály. Takže pro mě to je, že o tom být dobře zasíťován, vědět, kdo ve škole je mým, dejme tomu, metodickým pomocníkem, který mě dobře nasměruje. Protože kromě učitele, se kterým bych měl nejúžeji spolupracovat jako asistent pedagoga nebo asistentka pedagoga, tak je tady ještě taky školní poradenské pracoviště a další podpůrné profese či instituce, které by mě mohly dobře navést a vlastně nasměrovat na potřebné materiály, protože, jak říkala Alice, ne všichni asistenti byť jsou zvyklí pracovat s růzností, mají zkušenosti s tím, jak přistupovat k výuce českého jazyka jako druhého jazyka. To si myslím, že může být pro některé velkou novinkou. Já bych možná k tomu přidal ještě takové obavy a strach pedagogů i asistentů, kteří s tím nemají třeba velkou zkušenost a třeba se budou velmi spolehat na dvojazyčné asistenty. Hmm. Tam bych vnímal, jak říkala Alice, to riziko toho vlastně vyčleňování, kdy ano, my tady máme tu ukrajinskou asistentku, ona opečuje ty děti, ona se o ně bude starat a vlastně tím bychom ale zabránili tomu začleňování. Další moje otázka bude směřovat k tomu, té češtině jako odlišnému mateřskému jazyku, jaké vnímáte nejvýznamnější potřeby těch dětí, které by měly být zpočátku naplňovány? No, v každém případě to dítě se potřebuje naučit komunikovat v těch základních životních situacích. To je potřeba vypíchnout, protože někdy teda samozřejmě v dobré víře se školy, učitelé, pedagogové, asistenti pedagoga domnívají, že vlastně oni můžou sledovat ten vzdělávací obor český jazyk a literatura a vlastně učit je podle jaksi té náplně toho vzdělávacího oboru. Ale je třeba teda vypíchnout s vykřičníkem, že
cizinci se učí český jazyk zcela odlišně od toho, jak vlastně, co je předmětem českého jazyka a literatury. Nejlepší je, když tedy asistent pedagoga si uvědomí sám třeba situaci, kdy on se učil cizí jazyk, tak co vlastně on se v tom cizím jazyku nejdříve učil. Že to vychází opravdu z těch bezprostředních potřeb toho žáka, kdy on se potřebuje naučit pozdravy, potřebuje se naučit nějakou žádost, prosby, potřebuje se naučit pojmenovávat věci, které jsou bezprostředně okolo něho, to znamená ve třídě, ve škole. Potřebuje vcházet do komunikace se spolužáky, s učitelem, takže opravdu jít na tou úplně takovou selskou logikou, bych řekla, co to dítě potřebuje vědět, aby bylo schopno se domluvit ve třídě, ve škole, v bezprostředním prostě okruhu jeho života. Tak na to bych se soustředila a samozřejmě existuje mnoho, mnoho dobrých metodických příruček. Hmm. Jaké místo má tady asistent, Olgo? Které kompetence má asistent, které by mohly vést k tomu, aby podporoval toho žáka při osvojování toho cizího jazyka? No, my jsme se už toho krátce dotkli. Vlastně jsme se bavili o tom takzvaném jakémsi zneviditelňování žáka, o jistých obavách, aby nedocházelo k tomu, že asistent pedagoga bude s tím dítětem pracovat sám. A tady se vlastně dostáváme do oblasti, co může vlastně asistent dělat, jaké jsou jeho kompetence, jak se vlastně ptáte, a co už je možná, dejme tomu, problematické a čí je co zodpovědnost. V tomhle případě je jednoznačná shoda v tom, že asistent pedagoga opravdu může se hrát významnou roli při tom osvojování nového učiva, při orientaci s novým prostředí, při komunikaci se školou, při vytváření nějakého pocitu bezpečí. Jednoznačně v tom ten asistent může se hrát velkou roli, ale to všechno by mělo probíhat ve spolupráci s učiteli, kteří jsou za vzdělávání a výsledky těch žáků zodpovědní. Jinými slovy, asistent pedagoga by to všechno měl dělat pod vedením učitele. Tím nechci říct, že má být asistent pedagoga neustále jaksi veden za ručičku. Je v pořádku, když asistentovi dáme dostatek prostoru, aby mohl být iniciativní, aby mohl být kreativní, aby rozvíjel samostatně kompetence toho dítěte či žáka. Ale v případě, kdy o samostatnosti asistenta pedagoga uvažujeme o jakési plné nezávislosti na učiteli, ve smyslu přenechání odpovědnosti za rozvoj žáka přímo na něm, tak to už je problematické. To už právě dochází k předávání té odpovědnosti za učitele na asistenta a tam mu nenáleží. Mluvíme vlastně taky o situaci, kdy jaksi předáváme, nebo ty nároky vyučujících přesahují běžnou kvalifikaci asistentů pedagoga a to není v pořádku. Čili samostatná příprava a realizace učiva, jako důraz na práci odděleně od kolektivu, to všechno může vést k jakémusi zneviditelňování žáků, což je v rozporu s pravým smyslem fungování asistentů pedagoga. Takže ano, práce asistentů pedagoga s dětmi s odlišným mateřským jazykem může být velice specifická, velice různorodá, s velkou mírou na samostatnost asistenta v tom smyslu, že třeba i nad rámec příprav s učitelem nachystá nějaké materiály, hledá se, sebe vzdělává, je to v pořádku, ale pořád bychom neměli zapomínat na učitele a jeho hlavní slovo. A úplně poslední větu si dovolím říct, že přítomnost jakéhokoliv asistenta pedagoga ve třídě by neměla znamenat rezignaci na přímou práci s dětmi, kterým se tím asistent pedagoga věnuje. Já moc děkuji. Z toho, co říkáte, vnímám jako takovou významnou roli toho asistenta ve smyslu spíše provázení a ukotvování toho dítěte v prostoru a čase té školy, na který se může navazovat i ta jazyková výbava a kontaktování dítěte slovo, věc, cizí slovo, české slovo. S tím naprosto souhlasím. Možná ještě jedno riziko bych tam spatřoval, v tom, aby asistenti byli opravdu informováni o průběhu toho jazykového vzdělávání, protože právě ti iniciativní a kreativní by mohli třeba předbíhat
ta témata. To znamená, teď se rozhodnu, budu učit už dny v týdnu a v rámci té výuky ještě k tomu nedošlo. Takže tam bych, zase se dostáváme k té spolupráci, že minimálně ano, asistent nemá být odpovědný, nemá učit toho žáka, ale když má být tou podporou, má být tím, kdo trénuje s dítětem v tom reálném prostředí, tak musí dostávat informace o tom, jak ta výuka probíhá, aby nedocházelo k těmto kolizím. To je asi potřeba zmínit, no, že je to vlastně jako... Je velmi zásadní nastavit v té škole systém. Je nastavit systém a jasně si rozdělit kompetence, kdo je za co zodpovědný. To vlastně ve vzdělávání tedy žáků, ať z Ukrajiny nebo jiných žáků s odlišným mateřským jazykem, je úplně bazální, aby tedy přesně ten asistent pedagoga věděl, jaké jsou jeho kompetence a jaké funkce plní vzhledem k tomu žákovi a aby samozřejmě ty kompetence, které přijme, tak aby byly odpovídající jeho tedy profesnímu zařazení. Děkuju. Protože nemáme už mnoho času, jaká další témata myslíte, že bychom měli otevřít a probrat, aby se asistenti cítili podpořeni, aby se cítili připraveni na tu práci? Už jsme tady vlastně probrali dvě taková velká témata, zkuste doplnit ještě další. Tak z mého pohledu je zásadní téma integrace žáka do třídy, do školy, takže jak mu pomoci se vlastně navázat nějaké kontakty s českými spolužáky, jak mu dále pomoci vlastně poznat ten prostor té školy, poznat ten prostor té třídy, takže vůbec orientace. Pak samozřejmě je zásadní, aby ten žák jak si lépe poznal principy, na jakých funguje české školství, aby se seznámil se školním řádem, aby se seznámil s třídními pravidly. Tam si myslím, že tady asistent pedagoga může sehrát velkou roli. Takže to jsou takové oblasti. A pak samozřejmě je potřeba zdůraznit, že ti žáci pochází z rodin, které také často mnoho neví o fungování českých škol, také často jsou dezorientováni a neví vlastně, jaké požadavky česká škola klade na rodiče. Takže i toto je oblast, kde si myslím, že asistent pedagoga může sehrát velkou roli při právě té facilitaci té komunikace mezi školou a mezi rodinou. Olga, doplnila by ještě nějaká témata? Já možná jen doplním, že se může hodit také nějaká stručná informace o vzdělávacím systému v Ukrajině, který třeba pomůže pochopit určité odlišnosti, včetně třeba systému hodnocení. Jsou to informace, které jsou takové doplňující, ale věřím, že se mohou některým asistentům hodit. A my jsme se dnes v úvodu zmínili, nebo bavili jsme se o jakési jedinečnosti každého toho žáka. To je další téma, na které jsme samozřejmě mysleli a krátce jsme se také dotkli otázky jeho životní situace, protože přeci jenom tyto děti odchází ze země s válečným konfliktem a je možné, že se potkají i s dětmi, které mají za sebou nějaké významné trauma a je možná dobré zase vědět, jakým způsobem s takovým tématem zacházet, na koho se nakontaktovat, jak třeba vypadají nějaké znaky, ukazatele dítěte, které je traumatizované. Děkuju. Já bych potrhl tu jedinečnost situace každého toho dítěte, protože se právě obávám toho, že ve školách používáme ty šablony. Dítě z Ukrajiny znamená uprchlík. Dítě z Ukrajiny znamená traumatizované dítě. Dítě z Ukrajiny znamená to a to. Ale každé to dítě je jiné. Každé to dítě je jedinečná osobnost s různými sociálními dovednostmi. Takže i to přizpůsobení se tomu českému prostředí a české škole může být ovlivněno nikoli traumatem, nikoli cizím jazykem, ale jenom tím, že to dítě nemá rozvinuté sociální dovednosti. To znamená, rázem se stává z takového dítěte právě dítě s speciálně vzdělávacími potřebami, s nedostatečně rozvinutými sociálními dovednostmi a právě možná respektovat tu jedinečnost každého žáka, tu jedinečnost každé té situace je zase obrovsky obtížná a tady bych vnímal možná roli toho asistenta jako toho, kdo si všímá detailů a informuje, než že by chom chtěli po asistentech, aby diagnostikovali a přímo možná kontaktovali
prostě spíš přenášeli informace pak těm poradenským pracovníkům ve škole, ale ta všímavost je tady, myslím, určitě na místě. Napadá vás ještě nějaké téma? Pardon, já bych na to chtěla jen vlastně navázat. Mě ještě jako napadá, že ta role toho asistenta pedagoga je skutečně jedinečná v tom, že on s těmi dětmi navazuje jako jiný vztah, než navazují běžně učitelé. Někdy s těmi dětmi jako tráví prostě více času, ta kvalita toho vztahu je prostě jako jiná. Někdy si bývají s těmi dětmi mnohem blíž, protože přeci jenom jsou v jiné roli. A tady si myslím, že je hodně důležité taky ještě zmínit to, že nehledě na to, jak dlouho třeba ty děti se trvají na škole, si myslím, že je důležité jí právě poskytnout určitou jako pozornost, to reaguje na tu vaši všímavost, jo? Pozornost péči, vytvořit dojem, že ty děti jsou součástí té školy, že tam mají své místo, i když nevíme na jak dlouho, protože často, i kdyby to nebyly děti ze zemí z válečného konfliktu, představme si, že prožívají určitě velkou nejistotu, obavu a cítí se velmi osamělé. Když se s někým špatně dorozumívám, všechno se v mém životě velmi rychle změnilo, potřebuji mít aspoň někde nějaký pocit jistoty, bezpečí. A pokud tam může být nějaká osoba, která mi věnuje pozornost a péči, což by mohla být ta paní asistentka, může to přispět k jakési větší stabilitě toho dítěte, kterou věřím, že určitě potřebuje. Takže jenom jsem chtěla zdůraznit to, že by bylo dobré pracovat ve spolupráci s asistenty, jako celý pedagogický tým na tom, aby se všechny děti cítily v té škole vítání, i když nevíme, na jak dlouho. Vzala jste mi slova z úst, protože jsem chtěl také říct, že tu pozornost potřebují všechny děti. Tady vnímám jako jedno velké riziko, když by se asistent zaměřil pouze na určitou skupinu, což by mohla být v tomto případě právě skupina třeba ukrajinských dětí. A z této pozornosti by vyplynula nějaká lehčí frustrace ostatních dětí, že oni tu pozornost nedostávají. Takže na to pořád mysleme, aby skutečně asistenti rozkládali tu svoji pozornost vůči všem dětem. Protože i ty děti české potřebují tu pozornost a asi by nelibě nesly, kdyby se veškerá pozornost soustředila pouze na ty nové spolužáky. Zeptám se ještě jednou, jestli vás nenapadá nějaké téma, které jsme neotevřeli, které by ještě mělo zaznít? No, mně ještě napadá takové, spíš bych ráda zbořila mýtus, který často tady panuje ohledně češtiny, že vlastně asistenti mají často obavy z toho, jak mohou učit tedy ukrajinského žáka, když sami neumí ukrajinsky, tak bych chtěla říct, že v podstatě pokud budou hovořit česky pomalu, přizpůsobí své tempo řeči, budou používat takovou základní slovní zásobu, budou používat hodně vizuálních pomůcek, jak si budou vlastně demonstrovat to názorně, co potom žákovi chtějí, tak si myslím, že to je jaksi v mnohem efektivnější způsob učit češtinu prostřednictvím češtiny, než tedy ta dříve aplikovaná překladová metoda. Olga, chtěla by ještě doplnit? Já teď přemýšlím o nějakém příkladu z praxe, který se mi líbil a který mě teď napadá, tak souvisí i se zapojováním přímo dětí. My se hodně bavíme o využívání asistentů pedagoga, o týmové práci, o tom rozdělování kompetencí, ale úžasné věci se dějí, když do toho celého procesu zapojíme samotné žáky. V některých školách používají tyto pojmy jako mentory nebo buddies, prostě jsou to stávají se žáci jakýmsi průvodci dlouhodobými, dočasnými, ty děti se obměňují buď každý den nebo po týdnu, ale bylo to moc hezké, když v jedné třídě vlastně za pomoci dětí oblepili všechny základní předměty pro používání, pro denní fungování ve škole, slovíčky v češtině. Byl tam žák, který vlastně měl na starost seznámení toho nového žáka se školou, s jeho všemi místnostmi, s pojmenováním, s organizací, dnes rozvrhem. Vlastně to zapojování spolužáků mi přijde velmi smysluplné a hlavně to rozvíjí spoustu dalších kompetencí a posiluje to nejenom toho žáka, ale všechny ty děti ve třídě, vlastně se tak
podle mě velmi přirozeně přispívá k jakémusi vytváření zajímavých vrstevnických vazeb, které věřím, že ty děti ocení. A paní asistentka může být třeba strůjcem takového nápadu, může být nějakým, dejme tomu, koordinátorem toho, může být nějakým přemostěním. A je to prostě radost v těch školách, když tohle vidím, že to funguje, že tam někdo přemýšlí a citlivě se zabývá vlastně tím prožíváním všech těch dětí. A já, protože si umíme asi představit, jak se cítí takové dítě, které je vytrženo z rodiny, možná nemá s sebou všechny rodinné příslušníky, že je ve velkých obavách, je to spousta změn, tak takový pocit přijetí si myslím, že může velmi významně přispět k tomu, že to dítě se bude cítit dobře. A ještě mě vlastně teď napadá, že důležitá souvislost je také s tím, jak se mozek učí. Pokud chceme, aby děti měly dobré výsledky a tedy ty kognitivní funkce fungovaly, tak je důležité, aby byl mozek takzvaně v pohodě. Protože víme, že když mozek není v pohodě, prostě děti se neučí tak efektivně, jak by mohly. Takže pracujeme i na těch vztazích. Je to moc důležité, nejenom na tom objemu učiva a na tom, jak rychle do těch dětí dostat co nejvíce jaksi pojmů a vědomostí. Já moc děkuju. Já bych jenom doplnil, že role asistenta, asistentky jako motivátora k tomu, aby ty děti sami něco vymýšlely a přicházely s nápady, vím z vlastní zkušenosti, že stačí jim dát jenom důvěru. Když pak ty děti mají něco ve své moci, tak dokážou velmi překvapit a přicházejí s nápady, které dospělé vůbec ani nenapadnou. Já bych možná doplnil ještě jedno téma, na které jsme možná zapomněli, a to je komunikace s rodiči, protože propojit ten systém rodiny s tou školou je poměrně důležitý, aby rodina věděla, co se v té škole děje a případně mohla být přizvána k té spolupráci. Tak si myslím, že to je ještě to jedno stěžejní téma, které určitě budeme chtít také s vámi probrat. Já moc děkuju kolegním za jejich postřehy, příspěvky a komentáře. Myslím, že jsme tady sformulovali přibližně těch 6 okruhů, kterým se bude i ten následný webinář věnovat. Já vás na něj pozvu, bude probíhat v prvním zářijovém týdnu a budu se těšit na viděnou. Děkujeme. Naschledanou. Děkuju. Naschledanou.